Tak máme tady X-kovou Benelli 502 TRKčko. Na první pohled je vidět, že změny jsou patrné hlavně na předním i zadním drátěným kole. Malinko jiné kotouče. Nástavba předního blatníku pro větší průměr kola. Jinak přední kapota je stejná jako u klasického 502. Padací rámy. Nosič zadního kufru. A zde vidíme největší rozdíl. Výfuk je uchycený pod sedlové části. Ne pod kyvnou vidlicí, jak byl dříve u 502. Plus navíc velký stojan hlavní, který je už v základu. Jak TRKčko tady v té šedé barvě vypadá úplně luxusně. Sladěná, červená, do šedé metalízy plus černý nápis. Myslím si, že s tímto motocyklem se krásně vyřádíte i mimo asfaltové silnice. A k tomu nám tady osadili krásné Metzelerky Touranci na předek i na zadek. Přední kotouče jsou samozřejmě dva, zadní kotouč jeden. Ještě pohled spoza řidítek.